průměru 80% investic do marketingu, včetně reklamy, je vyhozených z okna. Ten problém je za prvý jako stále v cílení, jo? A za druhý potom, že se v podstatě jako nepoužívá marketing tak, jak má. Když si musíte jako vyhrávat jako s veškerým nastavením na internetu a s cílením, tak to zabírá mnohem více času a ty mediálky to nebaví. Ty jsi byl nedávno, Roberte, v podcastu, kde si říká, že v průměru 80% investic do marketingu, včetně reklamy, je vyhozených z okna. Jo? Mě to úplně překvapilo, že to číslo je tak obrovské. To jsem si dokonce... Kde jsou chyby? To jsem si nevymyslel já. Já jsem si to přečetl a to byl vlastně bývalý šéf Unileveru, což je jeden z největších jako FMCG výrobců na světě. A kde, že jako on uváděl tady tohleto číslo, to není, že bych si to vymyslel já. A ten problém je za prvý jako stále v cílení, jo? A za druhý potom, že se v podstatě jako nepoužívá marketing tak, jak má. Já vedu konkrétní případ. Jo? A včera jsme byli u jednoho potenciálního klienta, který prodává potřeby do školy. A on říkal, že jeho jako mediální agentura mu říkala, že někdy myslím si, že v březnu jsou velmi levné ceny reklamy v televizi a že by mohl jako v březnu inzerovat ty své potřeby do školy. Jo. A já jsem říkal, pane Boži, jako jo, proč jako někdo jako v březnu by jako inzeroval potřeby do školy. On to byl strašně nadšený, jako, že to bude levné. Za kvůli jako, končí školní rok, že? A jo, protože jako tam samozřejmě jako ty lidi si kupují nejvíce jako ty brašny, baťohy, penály, sešity a tak dále a někdy na konci srpna a na začátku září, takže jako proč já bych tam měl mít nějakou reklamu někdy v březnu. Ale stejně jako u té televize, když ona má jako ohromný zásah, tam se pak jako musí počítat, jestli to má vůbec smysl, protože na internetu a třeba jako na Facebooku konkrétně můžu jako zacílit úplně přesně maminky ve věku, já nevím, 35 až 50 let, možná dokonce třeba 35 až 45, které třeba navíc jako mají děti, protože ne každá žena musí mít jako děti, jo, a školou povinné, a které, dejme tomu, ještě jako vykazují nějaké charakteristiky, že dejme tomu, jsou ochotní za tu brašnu zaplatit, já nevím, 1500, 2000 korun a tak dále. Jo. A ještě si s tím můžu hrát, že dejme tomu nabídnu vyšší cenu pro ženy, které pravděpodobně mají prvňáčky, protože ty musí tu brašnu koupit 100%, zatímco u ženy, která dejme tomu má dítě ve věku, já nevím, 10, 12 a tak podobně let, už tu brašnu mají a je menší pravděpodobnost, že ji budou kupovat zrovna letos. U těch prvňáčků to je prostě jako 100% prvňáčků má jako brašnu. To znamená, že na tom internetu si s tím může jako mnohem více jako hrát a mnohem jako přesněji cílit. A jenže jako bohužel jak agentury, a teďka myslím primárně jako mediální, tak jako tlačí tu televizi, protože se v tom točí jako spoustu peněz a oni z toho jako mají jako procento a nemají s tím za stolik jako práce. Jo, zatímco, když si musíte jako vyhrávat jako s veškerým nastavením na internetu a s cílením, tak to zabírá mnohem více času a ty mediálky to nebaví. A zároveň ty klienti říkají, jo, budeme v televizi, jako jo, každý nás jako uvidí ale... prestiž. A tak dále. A přitom je to totální nesmysl. A ten druhý důvod, proč vlastně je 80% reklamy jako vyhozeno z okna, je to, že se jako nerespektují nějaký jako psychologický zákonitosti člověka. Příklad. Jo? A organizace, které zkoumají bezpečnost práce na silnicích, tak oni zkoumají vlastně jako, jak jsou nebezpeční billboardy. Jo? Kolik času se jako věnuje billboardům a tak podobně. A když vlastně jako ty jejich údaje nějakým způsobem jako přepočítáme, tak my zjistíme, že jako aby si řidič byl schopen přečíst ten billboard,
tak tam musí být, nebo tam, tak tam můžou být maximálně 4 slova. Mm-hmm. 4 slova, jako víc prostě ten... Já si vždycky na tebe vzpomenu, ty už jsi jednou o tom právě mluvil někde a já třeba vidím billboard nějaké vyhlasné obrovské značky u nás a prostě on tam píše normálně romány. Ano. A vždycky, ne, 4 slova, to nejde číst vůbec. Jo. Ale nejenom, že tam mají být jako 4 slova, ale ještě mají ještě to musí být uděláno tak, aby to bylo čitelné. Ano. To znamená třeba, jaký je rozdíl mezi pozadím a kontrastem, nebo jaký je tam jako fond a podobně. Mm-hmm. Jo, protože zase, jako když tam napíšu nějaký super ozdobný písmo, tak to ten řidič nepřečte a pak samozřejmě zase ta reklama, jako i kdyby byla super zacílená, tak jsou to jako vyhozený jako peníze z okna. Jo. To znamená, jako až pojedete příště autem, všimněte si, jako kolik billboardů tam má napsáno maximálně 4 slova, a to ještě jako velmi čitelně. A pokud to tam jako nemá napsáno, tak pravděpodobně investice do toho billboardu jsou jako vyhozený peníze, nebo je ta účinnost velmi nízká. Já jsem byl překvapený, že takové velké obchodní centrum, snad to teda můžu jmenovat, Olympie, tak má prostě billboardy, které absolutně nedávají vůbec žádný smysl. Já to vždycky vidím a říkám si, kolik to je vyhozených peněz. Ale to je proto, protože jako v marketingu a v reklamě jako stále pracuje málo lidí, kteří mají nějaký psychologické zázemí, kteří mají nějaký psychologický vzdělání. Nevzdělávají se ty lidi. To znamená, že oni vám pak udělají jako billboard, ale jako nechápou, jako jak se vlastně má ten billboard udělat tak, aby byl účinný. Myslíš, lidi, co dělají s billboardama, dělají tam reklamu v billboardech, takže v podstatě neovládají to, jak se má dělat billboardová reklama? Za prvý je to problém zadavatelů. Jo, to znamená, že dejme tomu, když budu zadavatel a budu stavět nějaký barák, jo, tak samozřejmě jako musím být dobrý, já nevím, třeba architekt, nebo projektant, nebo stavář a tak dále a musím tomu rozumět a nebudu, dejme tomu, kecat do toho, jak se dělají nějaký pilony někde, nebo jak se dělají nějaký základy, nebo já nevím, základové desky, nebo já nevím, jak má být udělaný tohleto a támhleto, pokud jako fakt nejsem na to jako odborník. Můžu mít na to jako nějaký názor, můžu mít jako nějakou představu, můžu jako říkat, jako jak by to mělo vypadat, ale pak to reálné provedení jako asi nechám na tom architektovi nebo projektantovi, nebo já nevím, stavaři a tak dále. Ale v té reklamě, jak si tomu každý myslí, že tomu rozumí, tak jako pak se toho jako i ze strany těch zadavatelů strašně zasahuje a je to hodně často ke škodě. A na druhou stranu si k tomu za to můžou i ty agentury sami, že oni opravdu nemají ty argumenty, aby řekli jako proč to má tak a tak vypadat, nebo proč to tak jako nějakým způsobem nemá vypadat. No a pak samozřejmě ta reklama vypadá tak, že je neúčinná. Mm-hmm. Určitě, tady bych si dokázal troufnout, typnout, že tam až 100% té reklamy někdy jako nefunguje vůbec. Snažíme se maximalizovat zisky klienta. Mm-hmm. Co je na té větě špatné? Jsem to tuhle postoval na naše sociální sítě. A kdy v podstatě jako zisk je taková jako chiméra. Jo? A jako i auditorské firmy občas nejsou schopni zjistit, jako, a jestli ta firma je zisková nebo není zisková. Máme tady jako dva nejnovější případy. První je takový známější, to je Wirecard. A to byl ten poskytovatel systému pro platební karty, který zkrachoval v Německu, který ho jako auditovali KPMG a myslím si, že Ernst & Young. A oni si jako nebyli schopni dohledat, že tam někde chybí 2 miliardy euro. Potom to možná bylo o něco více. Aha. A druhý jako malinkatý případ, ale jako myslím si, že taky je tam pár set milionů euro, je relativně jako menší banka v Rakousku, Commercial Bank, kde ten její šéf tam jako asi 30 let jako falšoval a důkazy jako o tom, jako kolik ta banka vlastně jako vydělává. Další příklad, Carlyon. Jo. A velká britská stavební firma, stará si 113 let, asi 40 tisíc zaměstnanců a tak dále. A zase jako dvě velké auditorské firmy, myslím si, že se KPMG a ten, nevím, jestli to byl Pricewaterhouse, nebo kdo tam byl. A zase oni se jako sesypali v podstatě jako ze dne na den. A to znamená, že jako v reálu zjistit, jako jestli je firma zisková nebo není zisková,
je strašně problematický, protože se tam dá jako hrát s milionama věcma, já nevím, odpisy, pohledávky, já nevím, nějaký work in process a jo, jako jak si to kam započítám a tak dále, jo, já nevím, výnosy budoucích období a tak dále. To znamená, že já teďka už jenom malinkatý příklad jako z marketingu. Jo. Řekněme, že vy máte v roce 2020 nějakou velkou reklamní kampaň. Jo, teďka vezměme hypotetický příklad, jo, že nebudou tam žádný jiný náklady a výnosy v té firmě, nežli náklady na marketing a pak jako výnosy z prodeje. Jo. A jako je to jenom učebnicový případ, ale jako abyste to pochopili. To znamená, v roce 2020 budete mít velkou kampaň, že 1.1.2021 budete prodávat nějaký super produkt. Ta kampaň skončí 31.12.2020 a ty lidi budou natěšení, že si teda jako teda můžou koupit na ten produkt, a protože to bude opravdu jako kvalitní produkt, tak si začnou kupovat, a protože o něm jako budou psát recenze a povídat si o něm a tak dále, tak on se bude prodávat celý ten další rok. Jo. Ale v podstatě tady to by znamená, to znamená, za rok 2020 budete mít jako nějakou ztrátu, mm-hmm. a v roce 2021 budete mít jenom nějaký super zisk. Mm-hmm. Jo. Dává to jako smysl? Jo. Jako z hlediska čistého účetnictví, jako bychom řekli ano, prostě absolutní ztráta, absolutní jako zisk. Jo? Ale jako v reálu to nedává smysl, protože vy už, a tak ono se to dneska podchytil, ale nedělá to skoro nikdo v tom účetnictví, jo? Že vy vlastně předpokládáte, že budete mít nějaký budoucí výnosy a těma vlastně jako ty dáte vůči těm nákladům, který máte v tom roce 2020. To znamená, že já v tom roce 2020 nejen, že mám vysoké výdaje za ten marketing a připravuju ten prodej, mm-hmm. ale k tomu musím připočíst ještě vlastně budoucí zisky a je dost možné, že vlastně budu odvádět nějaké daně z příjmu, aniž bych nějaké příjmy měl. Jo. Ale jako v reálu to nedělá jako skoro nikdo, protože to jsou celkem jako dost jako náročný účetní operace. Jo. A samozřejmě potom ještě záleží jako, co je to za finanční systém, jo, protože jako můžete používat jako různý finanční systémy, abyste tohle to jako podchytili, ale jak říkám, třeba u toho marketingu je to přesně takhle, že vy nejdřív třeba budujete nějakou hodnotu nějaké značky, ale jako pak máte ty výnosy z té značky až někdy jako v budoucnosti. Mm-hmm. No, to znamená, že dokonce, kdyby byl třeba akcionář nebo investorem, tak jako bych viděl, hele, ta firma za letošní rok byla v absolutní ztrátě a nebudu do těch akcí investovat vůbec nic. No, protože prostě tam bych viděl jako výnosy nula, ale jako náklady byly jako ohromný. Mm-hmm. No, to znamená, 31.12. bych si řekl, kdyby udělali jako výsledovku, kdyby vydali ten den výsledovku, ta firma je na odpis, neměla tam jediný výnos. Mm-hmm. A jenže ten výnos bude až v tom roce 2021. Jasně. Jo. To znamená, že jako vždycky je potřeba se na to dívat jako velmi jako komplexně a jako... Takže takhle si vlastně myslel to, že maximální zisky klienta asi by se měly rozlišovat na dlouhodobé, krátkodobé? Ne, já ti myslím, jakože zjistit, jestli pomáhám zvyšovat zisk klienta nebo ne, je tak strašně složitý, že bych s tím zase tak moc neoperoval. Já třeba mnohem radši operuju s nějakou marží, jo, protože jako ty marže jsem schopen jako dopočítat. Jo. Hrubou marži, operační marži, čistou marži, přírůstkovou marži a tak dále. Všechno se to dá jakoby plus minus, když dělám marketing, dopočítat i v rámci té firmy, nebo když dělám jako sales. Jo. To je to stejný. Jo. Ale jako, co se jakoby stane s tím jako ziskem, jo, já si můžu říkat, že pomáhám zvyšovat zisk klienta, ale co když ten zisk, a to se mi stalo, jo,
klient měl být jako v zisku a pak si řekl před koncem roku, že koupí, nebo že si jako pronajme na nebo ví kolik let dopředu nějaký ten skybox v O2 aréně. Jo. Takže najednou byl jako na nějaké černé nule, jo, a tak jako pomohl jsem mu do zisku, jako v podstatě jako já nevím. Jo, takže jako jo, takže jako já vždycky říkám, zisk je dobrý na oblbování jako možná veřejnosti, možná jako bankéřů, těch hloupějších, ti chytří, jako oni se v tom asi vyznají, ti chytří bankéři, jo. Jasně. Ale takže jako spíše jako se bavme o tom, co se dá jako snadněji dopočítat, a to jsou ty marže. Podívejte se na Robertův LinkedIn kanál, na jeho profil nebo na Facebook, protože tam jsou články, které jsou opravdu hodně zajímavé, hodně ze světa podnikání, ale i psychologie, což si myslím, že jsou věci, které určitě patří dohromady. Děkujeme za poslech nebo sledování na YouTube kanálu až úplně do samotného závěru a děkujeme mému hostovi Roberte, díky moc, že jsi přišel na natáčení. Díky, okay. Loučíme se. Díky moc. Ahoj. Loučíme se, ahoj.